Když se z vás stane máma, pocítíte, co znamená více. Jste více emotivní. Více vidíte. Více se smějete. A více milujete. Jste více ospalá. A postrádáte více času. A všechny problémy se také stávají více. Problémům s kojením se ale můžete vyhnout. Revoluční technologie 3D odsávání u Expert 3D pro odsávačky mateřského mléka. Pracuje nejvíce, když je to potřeba. Užívejte si kojení a problémy nechte na expertech. Lovit, krmení s láskou.